Přátelé, já vás v hloubce srdce a v hloubce života zdravím v tomto náročném ránu, do kterého jsme se zbudili, do kterého se zbudil celý svět. A vnímám tady jednu důležitou věc, že jsme překročili tu kritickou hranici těch válek. A v roce 2011 mi právě přišel důležitý vzkaz, který možná právě najdete na mém webu, a i kdybyste ho nenašli, tak vám něco k tomu řeknu právě teď. A v tomto vzkaze je jasně napsáno, pokud bude překročena ta kritická hranice těch válek, která skutečně teď právě začala, i když mnozí nevěřili, že se toto může stát. Já jsem informace nepodával, ale samozřejmě jsem tyto informace dostal zhora, že k těmto událostem dojde, protože skutečně se nacházíme v té kritické hranici našeho světa, kdy se spoustu věcí vlastně dostává do pohybu. Nejenom ta hmota, nejenom to duchovno, ale skutečně ta kritická hranice našeho myšlení, našich emocí a zároveň vlastně toho zla, které tady ve své podstatě graduje a je zde opravdu taková skutečně nejenom ta válka, kterou všichni v hloubce prožíváme, protože se nejenom nachází blízko našich životů, ale zároveň vůbec v celém tom globálním světě zaprvé nikdy nenastal mír, protože vždycky se válčilo, ale z pohledu duchovní úrovně jsme skutečně dosáhli jako lidstvo té kritické hranice, kdy je toto překročený. A jak jsem řekl, tento vzkaz byl zaznamenán v roce 2011 a opravdu se dostáváme do takového hodně velkého vyústění. A skutečně náš čas je hluboce o každém jedinci, hluboce o lásce, protože skutečně teď bude potřeba každého srdce, každého života. Vnímám jednu moc důležitou událost a to, že pokud se v této hranici nacházíme, je skutečně potřeba zažehnout o to více lásky v nás, je potřeba zažehnout skutečně to skutečné lidství, ale zároveň zažehnout to skutečné duchovní poznání, tedy skutečnou cestu srdce, skutečnou cestu pravdy. A samozřejmě víme, že nejenom tady byl, nebo stále je ten COVID, který ve své podstatě doběhnul a spoustu lidí se nachází ve strachu a spoustu lidí se skutečně nachází v té tísni. A zároveň na to dále přichází opravdu jedna další věc, která se dotýká našich životů, a to strach z té války. A samozřejmě on je ve své podstatě na místě, protože všechno se to v tuto chvíli mele. A skutečně, jak sem proudí ty vysoké vibrace lásky a pomoci, tak zároveň to světlo, jak si vytahuje ještě hlubší stíny v nás a boj ve své podstatě o tu moc na této zemi a zároveň také ovládání našich životů a vůbec jde o mnoho věcí v této cestě. A v té Kristově úrovni byl napsaný důležitý vzkaz, že k lámání chleba nedošlo před rokem 2011, ale právě v tuto chvíli k němu došlo. Protože chci skutečně a vážně říct, že jsme překročili tu hranici toho, kde se svět nachází, to, v čem se svět nachází a zároveň v čem se nachází každý lidský život. A že teď je to nejdůležitější skutečně si uvědomit, proč každý z nás na tento svět přichází a že ten lidský život má velkou hodnotu a že není možný ho ničit žádným zlem,
že není možný ho ničit žádnou mocí a že skutečně každý lidský život zasluhuje tu hlubokou lásku. Proto jsme se tady všichni sešli právě v tento čas i právě v těch kritických hranicích a věřte, že prostě ten stav je vážnější, než se zdá a skutečně prostě je potřeba říci, že záleží právě na tobě a na každém z nás, jak my se budeme stávat tou láskyplnou bytostí, nakolik se z nás budou stávat ty bytosti lásky, ty bytosti skutečného života a skutečné pravdy. A že opravdu je potřeba v těchto časech ještě skutečně zesílit a zintenzivnit svou duchovní práci. To znamená skutečně jít cestou pravdy, protože mnoho lidí ještě odděleno od té pravdy, protože ta pravda se nachází v tom srdci, pravda se nachází vlastně ve skutečné pravdě a všechno, co je od toho srdce vzdálené, jsou vlastně ty ve své podstatě nepravdy a iluze. Proto je tak důležitý jít do té pravdy, proto je tak důležitý jít do toho světla. Sami víte, že vlastně to Kristovo vědomí a sám ten pozemský život i Ježíše posléze vlastně Krista nepředával ve své podstatě žádné techniky, ale skutečně ukazoval pouze a jenom cestu srdce, protože ta cesta srdce je jednou z nejdůležitějších, že vlastně tu jsme dostali jako ten šém, jako ten návrat a právě v těchto dobách bude vůbec se zintenzivňovat cesta lásky, skutečně cesta pravdy, cesta skutečného poznání, protože zjistíme, že všechny techniky, které ve svým podstatě používáme, nejsou potřebné, ale že je skutečná potřeba té lásky a že k srdci nevede žádná technika, že skutečně tam vede cesta lásky. A skrze lásku se vlastně dostáváme do těch vyšších a vyšších úrovní. Proto ten svět je na samotné hraně, proto jsme překročili kritickou hranici. Já jsem už o tom mluvil několikrát a kdo mě zná, tak jsem se bavil soukromně o těchto věcech a věřil jsem, že teda k tomu nedojde, k té kritické hranici. Mluvím o tom opravdu několik let, možná těch 10 let od toho zkazu a právě vy, kteří to znáte, kterým jsem vyprávěl tyto věci, tak víte, že jsme se teda k tomu dostali a já jsem vždycky říkal, že doufám, že k tomu nedojde, došlo. Ale ono asi na zbytí nebylo, protože ve své podstatě ještě pořád jsme nepřesunuli tu skutečnou cestu. Lidstvo se skutečně ještě nerozhodlo ve své podstatě, v jaký cestě chce kráčet. Pořád je to někde na těch váhách a ono je potřeba se rozhodnout, je potřeba říci, co já chci skutečně žít a že každodenní čin té lásky skutečně posiluje ty vibrace té lásky a že je důležitý, aby každý z nás se k tomu přičinil, aby jsme byli skutečně jako společnost sounáležitosti, protože skutečně nacházíme se v době a nadchází doba lásky, ale zároveň i zesilování ve své podstatě té temnoty, protože čím víc bude sílit ta láska, zároveň bude narůstat i tato energie, i tento stav, ale jen do té doby, než zase bude překročena ta kritická hranice, v který jsme, ale která ve své podstatě se potom skutečně otevře do té absolutní hluboké lásky a tím pádem ve své podstatě tyto věci vymizí. Takže jsme v době, která přináší skutečně mnohé, kdy to, na co jsme byli zvyklí, přestává platit a skutečně se otevírají zcela jiné věci. Já bych popřál celému světu a mý poselství je skutečně poselství lásky, poselství srdce a tato modlitba bude a je všem národům světa, nám všem, ta mi přišla pro tento důležitý okamžik a zároveň právě dneškem patří hluboce i Ukrajině a všem obyvatelům této země, aby každý ten lidský život byl opravdu naplněn tou výjimečnou cestou lásky. Svatý, milovaný Bože, svědku všech našich činů,
svědku všech našich myšlenek a našeho konání. Dej nám milost všem těmto činům, všem myšlenkám a našemu konání. Ať naše bytí a cesta života vede k hluboké dobrotě a k hlubokému osvobození. Ať naše myšlenky v tomto světě a činy jsou vždy svaté a naše konání je vždy svaté. Ať dokážeme projít do časů světla a lásky z této temnoty, ať skutečně v těchto kritických dobách dokážeme vysílat co nejhlubší myšlenky lásky, ať naše konání lásky je co nejhlubší, ať naše činy jsou vždy svaté a hluboké. Přeju všem divákům cesty k sobě a zároveň všem lidem na tomto světě krásnou cestu životem, ať jsme všichni ti, kteří tady jsme, tou láskou naplněni. Mějte se krásně. Ahoj.